Ouais, salut Cathy, c'est moi. Dis-moi, je comprends pas là, tout le monde a reçu ses invites sauf moi pour la Fuck Me I'm Famous, tu veux quand même pas que je... Dobře, přesto se vás musím zeptat, protože jako blesk dnes mediálním a politickým světem proběhla zpráva, že paní Talmanová je v jiném stavu. Slyšel jste tuto informaci? To se zeptejte paní Talmanové. My jsme se jí ptali, ona to nevyloučila. No tak slyšel jste tu informaci? Slyšel jsem tu informaci. Je pravdivá? To se zeptejte paní Talmanové. My jsme se ptali, ona ji nevyloučila. Takže já to taky nevylučuji. Takže je to pravda? To se mě ptáte na něco, o čem vůbec nechci ochoten se bavit. A co tomu říkáte? To je hezké, ne? Máte z toho radost? Samozřejmě. Budete otcem? Vy už jste dědečkem? Budete znovu otcem? Já jsem dědečkem, trojnásobným otcem, takže případně by to nebylo pro mě nic nového. Kdy? Byste se mohl stát otcem, že jak dlouho? Netuším a nejsem ochoten se o tom bavit. Manželce jste to řekl? Já se můžu zvednout a jít pryč. No tak to snad neuděláte. Ale to bych klidně udělal. Řekněte nám jenom, jestli o tom ví vaše manželka. Nemám pocit, že o tom ví. Říká v presklubu na frekvenci 1 předseda vlády ODS Mirek Topolánek. Vy mu můžete volat na telefon 257 400 999 a to krátce před 6:30, anebo už teď mu můžete posílat SMS dotazy na čísle 90 012 10.